Krásný den, já vás zdravím takhle narychlo a na prudko, nemám to příliš připravené, ale je to prostě důležité a na přípravu nemám čas. Až do 31. srpna, to je posledních několik pár dní, platí naprosto fantastická slevová rozdávací akce, největší akce, letní akce, jako kdy portál Fireflies nabídnul. A co to znamená? Znamená to, že každý z vás má možnost získat zdarma až na 2 dny, až na 2, ale na 2 roky cestování pro 2, kde budete platit pouze za jídlo a nebudete platit za ubytování. No a když tuhletu nabídku takhle řekneme, tak to hnedka se každého z nás napadne, jasně to ubytování se zdraží a tím pádem to potom takhle vlastně vyjde. Ale není to tak. A nachystal jsem si příklad, i když ho nemám nachystaný nijak výrazný. Jenom vám problikám tady pár obrazovek, abyste viděli. Takže já si tu svoji obrazovku nasdílím a ukážu vám, jak vlastně, jakou nabídku, že vám to slibuju. To první je, tohle je náš portál Fireflies. Tady vlastně jako si vybíráme svoje zájezdy, můžeme si tadyhle vlastně jako napsat. Já jsem si pro tenhle ten účel vybral hotel Bik, nebo v Biku jsem si vybral ubytování od 8. do 10. října, nebo od 6. do 8. října pro 2 dospělé osoby s možností bez price, protože takhle probíhá ubytování u nás v katalogu. No a současně s tím máme ještě, tady nám to najde ubytování, vlastně naše řádné ubytování v našem katalogu. A současně můžu udělat jinou nabídku, a to, že si nevyberu nabídku ubytování, ale vyberu si tadyhle nabídku Eat for Stay. I vy, kteří nejste registrovaní, se můžete podívat, jak to vlastně tímto způsobem funguje. Když si tady kliknu na nabídku hotelu, otevře se mě tahle stránka, Holiday, ne, takhle, musím to otevřít, nedá si to jít. Otevře se mě stránka s nabídkou ubytování po všech hotelích, které jsou v této síti, ubytování díky voucheru Eat for Stay po celé Evropě. Podívejte se na mapě, jak výrazné vlastně tohleto ubytování všude je. Tak, už nám to konečně nabilo, chvilku to vypadalo, že vám ukazuju prázdnou mapu. Takže podívejte, co je to jenom v našem okolí. Tady, když se podíváte kolem České republiky, tady je číslice 529 ubytovacích zařízení, kde můžeme v Maďarsku, pak tady další 3, někde v Rumunsku, další 3, které můžeme využít v dojezdné vzdálenosti od našeho bydliště v nejbližším okolí. Musím vám říct, vyzkoušeli jsme Polsko, vyzkoušeli jsme Rakousko. Je to boží. My s Romčou ideálně milujeme Maďarsko a proto vám teďka ukážu nabídku, kterou jsem si nachystal pro Maďarsko. Tak se můžu podívat tady na nabídku hotelu, vyberu si tady nabídku v Maďarsku. Já to Maďarsko, ano, Maďarsko, a dám si, že mám zájem, můžu nechat jenom takhle Maďarsko, můžu si ještě tadyhle vybrat nějakou župu, o kterou se jedná, Komáro Nestejdo, dělím šlaproň, tak kliknu a zobrazí se mě nabídka. Tohle to už jsem si náhodou připravil, mi to šlo rychleji. Určitě každý z vás zná, a pokud ne, tak byste měli poznat, že existuje maďarské lázeňské město Bük uprostřed pusty, uprostřed pusty, a tam je možno se ubytovat. A teď se podívejte, my jsme v tom hotelu byli, proto ho doporučuji, protože ten hotel je fantastický. Vstup do lázeňského areálu po celou dobu pobytu, včetně závěrečného dne, kdy odjíždíte, je zdarma. Takže to máte v ceně. A teď za kolik se ubytujete, včetně polopenze? Jedna osoba za 30 € na osobu a noc za snídaní a večeři. A přátelé, já vám přeju zažít, jak vlastně chutnají jídla v hotelu Piroška, protože skutečně je to špičková maďarská kuchyně. Tak a teďka přichází ten okamžik, kdybyste si řekli, no jasně, tak uvidíme, jak je to na jejich portálech, to se určitě zdražilo a je tam stejný. Podotýkám, jedna noc pro 2 osoby je tím pádem 30 a 30 €, 60 € za noc se snídaní, večeří, volným vstupem do lázní a využitím wellness zařízení hotelu Piroška, protože tam je svoje vlastně wellnessko, mají i tam. No a teď se podívejme na jiný portál. Podíváme se na nabídku hotelu Piroška, kde tady vidíme snídaně a večeře v ceně. Po velké slevě za 233 €. Tak na 2 noci my to máme u nás za 120 €. A tady je to za 233, to je dvojnásobek ceny. Chápete? Jo? My jsme o polovinu lacinější, než je slevněná nabídka na největším portále poskytujícím ubytování. No a tak je to vlastně po celé Evropě celkem často použití, velmi jednoduché.
My jsme si všechny tyhle hotely vyzkoušeli a skutečně stojí to za to. Vám doporučuji jediné, pokud se vám tahle ta nabídka a tenhle ten způsob cestování nebo využití portálu Eat for Stay by líbilo, tak se prosím vás ozvěte. Ozvěte se tak, že prostě kliknete na odkaz, který je tady dole a napíšete mám zájem, nebo prostě nějakým způsobem vyjádříte, odpovíte na mail, který vlastně si čtete, že máte zájem, doplníte své telefonní číslo a jméno a já se vám ozvu. Já myslím, že přidám tadyhle na tu stránku, přidám odkaz do Calendly, kde si můžete zarezervovat svoji hodinový nebo půlhodinový setkání se mnou, ale víte co, času není na zbyt. Opravdu jednejte rychle, protože 31. srpna tahle akce končí. Podotýkám ještě jednou, máte možnost cestovat v síti hotelů, 1800 hotelů po celé Evropě, zpravidla umístěných s vynikajícím wellnessem nebo výborným turistickým a sportovním vyžitím někde u šlepru, u vleku, lyžařským areálu a podobně po celé Evropě po dobu 720 dní 2 celých roků, přičemž je to vždycky ubytování pro vás. Neváhejte, přijďte se zeptat pro podrobnosti a reagujte i hned. Já se s vámi loučím a těším se, že se hned ozvěte. Ahoj na cestách.